Hrdina ploché dráhy napsal Miloš Kosina a knížka, kterou jsem právě přečet, vyšla v roce 1947. A my se v ní ocitáme na startu závodu juniorů v ploché dráze a společně s jedním divákem nahlížíme do rozpisu, kde se seznamujeme se jmény několika závodníků, kteří se právě připravují na start. S číslem 3 se tady seznamujeme s Jardou Skramuským. Jeho příběh, trošku retro se vrátíme, začíná v autodílně, kde se vyučuje a zde se zamiluje do motorů. Když si počase našetří peníze, utrhuje si od huby takzvaně, tak si koupí starou motorku a po mnoha hodinách práce s pomocí dílenského mistra Pavlíka, který má pro chlapců sen pochopení, se mu podaří motocykl zprovoznit. A když si i zařídí licenci na závodění, tak se s kamarádem Karlíkem vydává na tento závod, na kterém se právě nacházíme. Závod se vyvíjí dobře, Jarda dokonce chvíli vede, ale nakonec přijde kolize se závodníkem ze zadních řad a pád z motorky. Když si Jarda probral, zjistil, že není nijak vážně zraněna ani jeho motorka, že není poškozena, a zjistil také, že pád nebyla jeho chyba, ale že byl sražen jezdcem za sebou, který nevybral správně zatáčku a naboural mu do zadního kola. Ten se mu také v depu potom omluvil a řekl mu, že doufá pevně, že Jardova motorka je v pořádku, protože jeho se dá nabrat do nůša odnést. Jarda byl ale zklamán a s Karlíkem rychle odjel ze závodu domů. Tady ho podpořil jeho mistr a dodal mu další sílu pro další závody, když mu řekl, že jedním závodem život nekončí. Po nějaké době se nakonec Jarda rozhodl, že se zúčastní dalšího závodu, a tentokrát se ale jednalo o závod silniční. Jarda si nejprve jel trať vyzkoušet a tady se setkal se soupeřem Kožichem, který tu plochou dráhu, na které jsme se na začátku knížky nacházeli, tak vyhrál. A dali si spolu cvičné kolečko. První kolečko vyhrál Jarda. Kožich byl poměrně naštvaný a nasupený a proto rozhodl, že se projedou ještě jednou. A druhé kolo potom vyhrál Kožich, ale vyhrál ho opravdu o vteřinu nebo o minutu, respektive ne o vteřinu, o minutu rychleji než Jarda, což bylo hochům zvláštní. A oni, když odjížděli, tak přišli na to, že si Kožich cestu nepoctivě zkrátil polní cestou, takže vlastně díky tomu vyhrál. Před těmi silničními závody se všichni sešli v depu, ale Jardovi fanoušci si dobírali Kožicha za nepoctivost, protože se to samozřejmě dozvěděli. Během závodu, kdy Jarda opět vedl, se Kožich dopustil další podlosti a těsně před cílem vytlačil Jardu z trati, ten i se svojí motorkou spadl do škarpy a měl po závodech. Po závodě dokonce zasedala komise a posuzovala nehodu, kterou dokonce jeden místní četník viděl a říkal, že se jednalo skutečně o úmyslné vytlačení z trati. Ale Jarda nic neprozradil a vítězem byl tedy uznán Kožich. V novinách potom vyšel výsměšný rozhovor, v němž Kožich Jardu označil jako Jardu Kotrmelce. Hoši se potom společně vypravili do redakce a redaktorovi se pomstili, vysypali mu tam koš, rozlili ingoust a podobně. No a redaktor samozřejmě se vypravil také za Jardou a snažil se zjistit, zda skutečně se jednalo o nepoctivou záležitost, ale protože Jarda nechtěl nikoho potopit, tak vlastně tuto věc nepřiznal. Další slova Jardova byla, že už prostě s motocyklistickým závodem končí a že už se ničeho takového zúčastňovat nebude, ale přece jenom se ještě jednoho závodu zúčastnil tajně, aby to chlapci, jeho fanoušci nevěděli, a tam po opět pádu, to znamená, to už byl třetí kotrmelec, tak dojel na předposledním místě. Karlík, jeho kamarád, se ho potom musel několikrát zastat i ve třídě proti hochům a když se dozvěděli potom, že se pojede velká plochá dráha na Strahově, tak se dohodli, že musí Jardu nějak donutit, aby ještě jednou závodil. Dohodli se tedy s mistrem a tajně pracovali na Jardově motorce a čekali na datum závodu. Ještě musel Jarda podepsat přihlášku, ale to se podařilo mistrovi, když Jardu obelstil, že se jedná pouze o nějaký nevýznamný papír, tak Jarda to podepsal a šel. No ale hoši potom zjistili, že jim ještě chybí 100 korun startovného a v té době sehnat 100 korun nebyla vůbec žádná sranda. Hoši byli zoufalí a 100 korun se jim stále nepodařilo sehnat. Zašli si tedy trochu rozptýlit na pouť a tady se jim naskytla možnost vydělat potřebných 100 korun. Jezdec na motorce v atrakci Ďáblův sud se totiž opilý v hospodě povaloval a majitel si zoufal, že tratí denně množství peněz.
hoši slíbili, že na zítřek přivedou Jardu a ten, že za 100 korun bude v sudu jezdit místo toho závodníka. Jardu potom poprosili, že jejich známý onemocněl a aby to vzal za něj a on jim vyhověl. Původního jezdce ještě pro jistotu trochu doopili a tak se jim podařilo vydělat těch 100 korun, které dostali potom na ruku. Jarda, ač se tvářil, že ho již závody nezajímají, tak prostal mnoho času u plakátů, které vyzývali k účasti na ploché dráze, a když se dozvěděl, že nakonec pojede i Kožich, bylo mu dvojnásob líto, že propásl čas se k závodu přihlásit. Jednoho dne si Jardu k sobě zavolal mistr a řekl mu, ať se snaží mu vysvětlit problém, který na Jardovi mistr pozoruje poslední dobou a vidí, že chodí takový sklíčený. Jarda mu řekl o svém zklamání a mistr zase jemu o tom, že zklamal sebe i své kamarády i nakonec mistra, ale že ještě není nic ztraceno, a to Jarda dost dobře nechápal. Ale dozvěděl se to velmi brzy. Hoši se tajně shodli s mistrem a když tam Jarda vešel do místnosti, tak ho překvapili a předali mu program závodu, kde se již nacházelo jeho jméno a bylo to tedy vidět, že je přihlášen. Jarda potom také ještě zjistil, že mistr za pomoci hochů a jednoho továrníka, který bude jmenován dál v knížce, mu opravil jeho motocykl, který na tom závodě, kde vlastně skončil předposledního, zradil a proto mu ta motorka pořádně nejela. Děkování nebralo konce. Když se potom Jarda dozvěděl, že Kožich pojede také v jeho kategorii, o čemž se určitou dobu spekulovalo, že by mohl jet i za dospělé, tak byl rád, že mu bude mít možnost oplatit všechna příkoří. Kožich potom vyhrál svoji rozjížďku a stejně tak svoji rozjížďku vyhrál i Jarda. Hoši, kteří tu byli jako fanoušci, se potom rozhodli, že budou Kožicha raději hlídat, aby něco neprovedl s Jardovou motorkou. Sledovali Kožicha, hlídali motorku a narazili přitom také na Jardu, jak společně s Kožichem obědvá a potom si ještě nakonec v družném rozhovoru podávají ruce. A hoši dostali strach, že Jarda zradil. Během závodu to jednu chvíli dokonce vypadalo tak, že Jarda prodal závod a schválně nechá Kožicha vyhrát. Ale nakonec na rovince přidal a na poslední chviličku Kožicha porazil. Hochům potom vysvětlil, že se u jídla s Kožichem usmířili a ten, že se mu omluvil za silniční závod, který mu pokazil a zkazil mu tak vlastně vítězství. Na oslavě se potom Jarda dozvěděl, že továrník Kodet, jež poskytl náhradní díly na jeho motorku, je vlastně Kožichův strýc, ale to už bylo všechno vyřízeno, bylo to v pořádku a Kodet dokonce řekl, že Kožicha to velmi mrzelo a že se mu také vlastně s tím svým prohřeškem svěřil. Jarda potom dostal fantastickou nabídku stát se továrním jezdcem továrny, kterou vlastnil právě ten Kodet, a samozřejmě, že s touto nabídkou souhlasil. Poslední Jardův kotrmelec byl přes práh, který pro zamlžené oči přehlédl, a když vycházel z místnosti, tak se natáhl jak dlouhý, tak široký. A tím končí knížka, je to vlastně takové poučení, že člověk má být čestnej, nemá podvádět, protože stejně se na to nakonec přijde a když vás potom hryže svědomí, tak je to horší, než dojet třeba druhej. Takže tady ta knížka od Miloše Kosiny má v závěru takovéto poučení. Takže díky za pozornost a ahoj.